Lístkový steh, jak už název napovídá, se používá při tvorbě různých lístečků. Ty lístky můžou mít různé tvary, ale vždy mají uprostřed stopku. Lístkový steh spočívá v tom, že stehy klademe ze dvou různých stran a uprostřed se nám takto kříží a tím vlastně vzniká ta středová stopka. A já vám ukážu, jak se takový lísteček vyšívá. Já jsem si ji předkreslila takový velmi jednoduchý lísteček a ukážu vám, jak takovýhle lísteček vyšít lístkovým stehem. Začínáme úplně ve špičce vrcholku lístečku a uděláme si vlastně takový počáteční steh, který vede středem, vlastně tou středovou stopkou. Druhý steh vedeme o trošku níž z levé strany toho předcházejícího stehu a píchneme takhle do kříže vedle prvního stehu. A to stejné zopakujeme z druhé strany. Vypíchneme vedle prvního stehu a pícháme do kříže na druhou stranu. A takhle vlastně postupujeme celou dobu. Ta středová linka nám může sloužit i jako vodící a za tu linku vždycky vedeme ten náš steh. Dosáhneme potom toho, že ty stehy se budou uprostřed křížit a začnou nám dělat právě tu pěknou středovou stopku. Vidíte? A už se vlastně nám to pěkně tvoří. Vypíchneme vždycky přesně v tom obrysu toho lístečku, tedy v té modré lince, a zapíchneme kousíček vedle středové čáry. Nejdůležitější u tohoto stehu není ani tak přesnost, protože v přírodě není přesnost tak důležitá, ale to, aby se nám opravdu ty stehy uprostřed křížily. To je vlastně celá podstata tohoto stehu. Stehy nemusíme klást nutně nahusto vedle sebe, jak to mám trošku já. Klidně vlastně můžeme i zvolnit, dát je dál od sebe. Lísteček potom nebude tak plný, ale to vůbec nevadí. Tím, jak vždy vypichujeme v té obvodové lince toho vzoru, tak tím se nám vlastně postupně i ty stehy prodlužují, jak vidíte. Začínali jsme krátkými stehy v té špičce toho lístku. A teďka už jsou krásně takové dlouhé, jak pokračujeme vlastně do středu, do té nejširší části toho listu. Tak už se blížíme do závěru. Už zase stehy začneme trošičku zkracovat. Vidíte, že já jsem potom trošku ty stohy nedělala tak nahusto. A vlastně to vůbec nevypadá špatně. Tak a blížíme se k závěru a já vám ukážu, jak tento steh zakončit a udělat stopku. Tento steh ukončíme vlastně jedním jednoduchým stehem, který bude tvořit stopku. Tak a máme, no ten se mi teda nepovedl, děláme ještě jeden. Děláme širší stopku. Tak a máme lísteček. A tady vidíte, jak takové drobné lístečky můžou krásně vypadat na výšivce. Lístkovým stehem se dá vytvořit i takový abstraktní stromeček. A tady vidíte, že lístky tvoří takové kapradiny.